Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího videa a v dnešním videu bych se s váma chtěl podívat na nový event, který se objevil ve hře a to Black Friday, Český Černý pátek. Černý pátek je synonymum pro pojem sleva, výhodná napítka, bargain či jakékoliv podobné slovní spojení, a to, co nám Wargaming připravil letos, to znamená 23. listopadu 2018, právě na pátek a na několik následujících dní, je opravdu nádherný. A v dnešním videu uh, bych se s váma chtěl podělit o všech, letě, o všech těchto slevách, uh, říct vám nějaký názor na tanky, který si můžete koupit za extrémně výhodné ceny, plus vysvětlit, jak fungují tyto nálepky, tyto stickery na odemykání věcí. Z, těchto, z, této fáze, nebo z této eventové fáze. Takže, asi bych úplně, nejprve by jsem začal s levama, který se objeví celkově ve hře, nebo už objevili. Tak, když si rozkliknete Tech tree, tak první věc, co vás praští do očí, jsou slevy u tanků. Protože máme tady zlevněný kompletně celý Tech tree. A no, tady zlevněný kompletně celý Tech tree, vlastně týry 1 až 5 jsou zlevněný o 50%, takže si vaše oblíbený pětky můžete koupit za 200 000 kreditů, což je hezký. Šestky, sedmičky, osmičky jsou se slevou 25%, to znamená, že ušetříte takových 700 tisíc, no to ne, to ne, takových, takovýho půl milionu na osmičce, 300 000 na sedmičce, 200 tisíc na šestce, něco takového a devítky a desítky můžete nyní zakoupit se slou 15%. U devítek to je řádově sleva půl milionu, u desítek to je... U desítek to je ještě o něco více. A pokud ještě používáte klanovou slevu, tak myslím, že jde koupit. já to teď nevidím, protože mám všechny desítky ze hry. to znamená, že nevidím, kolik stojí nějaká desítka. Ale myslím si, že s klanovou slevou to bude pod 4, ne, pardon, pod 5 milionů. Což si myslím, že hodně dobrý. Tato sleva ovšem neplatí na nový, na nový tanky, který, na nový německý superheviny, to znamená, že vk stovka Moishen a VKK stojí normální cenu. Takže, pokud jste si chtěli třeba koupit vk stovku nebo VKK, a čekali jste na slevu, tak jste čekali zbytečně. Tak, potom je sleva, a to je asi ještě důležitější než tohleto, je sleva na prémiový tanky z Tech3. To znamená, všechny tyhle ty tanky který tady máme nahoře v těch a anebo který si můžeme koupit tady v záložce vozidla. Já tady opět žád nemám, protože mám všechny prémiáky z těch koupen, ale pětky stojí o polovinu míň, o 50%, sedmičky, šestky a sedmičky stojí o 25% míň, osmičky o 20% míň. Takže pokud jste chtěli koupit nějaký prémiák, takhle třeba Léva, nebo Dickermaxe, ne, Pantera M10, tak nyní nastal vhodný čas, Protože ušetříte řádové tisíce goldů a je to rozhodně výhodný. Tak pokud by vám docházel prémiový účet, tak se zlevnily uh, skoro všechny balíčky prémiového účtu. Uh, tři dny za 520, za 520 goldů, to je podle mě docela nevýhodný. Sedm dní za tisíc goldů je taky docela nevýhodný, protože, uh, protože v nabídkách tady máte nyní sedm dní za ty stikry, ale o tom se pak ještě pobavíme. Uh, 30 dnů za 2000, to je podle mě super cena. Uh, půl roku za 8000 goldů a rok za 12 000 goldů. A vě tyhle ty tři balíčky jsou fakt výhodný. A jestli uh, chcete jednorázově invest jestli chcete jednorázově zainvestovat uh, a mít rok postaráno o prémko, tak těch 12 000 goldů, což je nějakých, uh, když to koupíte na balíčky, tak je to uh, 900 korun, tak je to fakt, fakt výhodný. Dále potom tady máme slevy na jak to říct, na Wargaming tomu říká, nebo hra tomu říká Instant Upgrade. To znamená, že ta, když nemáte tank v topu, tak se ho můžete okamžitě vylepšit za nějakou cenu. No a tato cena, která jinak extrémně nevýhodná, slouží to pro ty, kteří nemají zkušenosti na konvert do fríček, tak si můžou tady za goldy okamžitě dát do topu tank, takže to, tohle je o polovinu levnější. Co taky můžete, není se slevou, tak je, že si můžete obohatit vozidla, buď permanentně nebo dočasně, vezmeme si třeba Pershinga, Neveme si Pershinga. Vemu si nic, já na to asi nemám goldy, to nevadí. Uh, dočasný obohacení, to znamená uh, pro ty, co nevíce je obohacení, obohacení je, že si můžete ze standardního tanku z těch tří udělat tank, který má uh, uh, prémiového tanku. To je třeba z Pershinga, kdybych měl Pershinga hrozně rád, tak si ho obohatím a můžu buď dočasně na 14 dní, s tím, že 14 denní obohacení je zlevněný o 50% a trvalý, to znamená, že už vám Pershing bude na furt vydělávat, třeba tak jako Super Pershing, tak je o 30% levnější. Což je fakt výhodné, když máte opravdu rádi nějaký tank tak a rádi ho hrajete a chcete se s ním i vydělávat, tak je to určitě dobrá možnost. Uh, sleva na kamufláže, to je určitě hodně dobrý. Uh, všechny tyhle ty kamufláže za goldy jsou zlevněný, což je určitě zajímavý, taky jsou zlevněný. Taky jsou zlevněný, takový ty orlové a takovýhle ty věci, uh, ty attachmenty, to příslušenství. jestli můžete dát orly a uh, různý takový ty hasící přístroje na tank se slevou. No, a to samý platí i o legendárních kamuflážích. Uh, jestli vás zajímá, kolik stojí legendární kamufláž na desítce se slevou, tak je to... Jinak uh, attachment na desítce stojí tři se slevou a legendární kamufláž stojí 2100 goldů, případně v případě Petna, který má ještě tu druhou, tu draší, tak je to 3000 goldů. Ale jestli chcete mít fakt desítku, tak za 2000 goldů, co by ne. E, takže proti tomu asi mezi nic nemám. E, co je taky fajn, je, že máme tady slevu na vybavení 25%, takže jestli si chcete dovybavit nějaký tanky, tak to máte o čtvrtinu levnější, což se určitě hodí. No a uh, finální sleva, kdyby vám, docházel, kdyby vám docházely místa v garáži, tak můžete koupit výhodněji 5 míst za 800 goldů, nebo 10 míst za 1260 goldů. Tohle to je fakt výhodný, těch 10 míst, takže uh, určitě, určitě pokud potřebujete místa, tak bych se tomu rozhodně nikterak nebránil. Tak, uh, to by bylo to by bylo ke vám. A uh, nyní se teda pobavíme o balíčkách a nabídkách, které se objevily. Tak začneme balíčkama. Uh, objevily se tři nové balíčky. Uh, vidíte, že ta cenovka je nasazená opravdu nízko. Máme tady balíček, jinak všechny tyhle ty balíčky a nabídky jdou koupit pouze jednou. Jakmile to koupíte, zmizí to. S výjimkou těchto prémiových účtů. Ty můžete koupit neomezeně nesčetněkrát, to je lepší slovo. Zatímco všechny tyhle ty, máte to tady napsan velkým písmem, zbývá jedno zakoupení. Takže jak na to koupíte, uh, nemůžete to koupit, pak už nikdy znova. Tak máme tady za 25 korun nebo 1 dolar uh, 750 zlatáků a jedna samolepka. Rovnou vysvětlím, co jsou ty samolepky. Uh, samolepka, nebo v těchto balíčkách a v těchto nabídkách máte po zakoupení dané položky získáte určitý počet samolepek. Jo, to je tady leto číslíčko. Když koupím Independence, kterou koupím, protože to je jediný tank, který z těchto těch nemám. Všechny tyhle ty ostatní mám, jenom Independence nemám. A protože mám T28 HTC, což je přesně tohleto, a na tom je Independence kamufláž, nezávislost, a tyto dva tanky patří do setu, tak budu mít kompletní set, což je určitě, což je určitě příjemný. Každopádně, co jsem chtěl říct je, že když koupíte danou položku, dostanete ty stickry, v, v tom případě těch balíčků, to je taky. A tady máte tu, ty eventové fáze, no a každá ta položka, nebo každá ta fáze, položka, to je jedno, říkejte si tomu, jak chcete, stojí určitý počet těchto těch stickerů. To znamená, že abyste si mohli odemykat tyto fáze, musíte si koupit něco uh, z obchodu. Což si myslím, že můj názor na to, že to je uh, dobře vymyšlený, uh, tady máte možnost si nafarmit nějaký, nějaký ty stickery, za strašně málo peněz, který pak můžete použít tady třeba na ty certifikáty, protože jeden stojí, nebo jedna ta položka, kde, kde je určitý počet certifikátů, stojí, stojí jenom jeden sticker, pak ty máte třeba 3 místa za pět, 300 tisíc kreditů za pět, 15 tisíc freeček za 10. pak tady máte uh, ty certifikáty na slevu výzkumu, který jelikož to jsou párový, tak to můžete sloučit a místo 50% uh, Mít slevu. Nebo tohle to jsou 25% a ty, když sloučíte, dostanete 50% a vy, co už máte dřívějšího eventu, ještě tadyhle ty certifikáty, tak to můžete ještě sloučit a budete mít 75% slevu. Takže například 70% sleva na sedmičku znamená, že vás výzkum sedmičky bude stát třeba jako jich 15% až 20 tisíc, což je fakt jako extrémně málo. Takže tady jsou tyhle ty certifikáty, a pak je tady za 37 stickerů, je tady Type 64, což je šestkový čínský light, je to velmi dobrý tank a uh, asi doporučuju uh, pokusit se ho získat. A takže to by bylo teda k těm, k těm fázím. Uh, vrátím se zpátky k těm balíčkům. Uh, za 25 korun, 750 goldů a sticker, to je úplně za hubičku. Rozhodně bych to bral. To samý tohleto. 1000 uh, goldů a dní prémiového účtu plus jeden sticker za 50 korun. Uh, příjemně vám to pomůže. Uh, ty goldy můžete dát třeba do nějaký kamufláže nebo konvertnout na fríčka nebo si je prostě nechat. Případně, jestli máte nějaký goldy našetřený, můžete za to koupit nějaký tank, třeba šestkvý STRVčko. Je fakt levný, stojí 1750 goldů. Takže rozhodně se to vyplatí. Pak je tady docela něco pro fančmekry, Máme tady za 200 korun uh, balíček, kde je tok a 30 dní prémiový v účtu a dva stykry už, už jenom, kvůli těm 30 dním, už jenom kvůli těm 30 dním toho prémiového účtu se tenhle balíček vyplatí. Takže rozhodně doporučuji koupit toho toga. Uh, vy, co nemáte toga, dostanete za 200 korun toga, 30 dní prémka a dva stykry, Vy, co máte toga, bohužel tady píšou, že při zakoupení uh, nedostanete žádnou kompenzaci, což je škoda, mohl tam být třeba milion kreditů, ale nedá se nic dělat. Takže tyhle ty tři balíčky dohromady vás budou stát 300 korun a jsou fakt výhodní. Takže rozhodně doporučuju. Dále dál tady máme tanky v nabídkách. Máme tady T-34 Independence, což je klasická americká prémiová T-34 se skinem nezávislost nebo Independence. Tank je docela rare a má malinko vyšší příjem kreditu než normální prémiová T-34. Uh, je to klasický haldaunový stroj, docela pomalej, na věž opravdu podrží, s velmi silným dělem, s velmi dobrou penetrací a vydělávám spoustu kreditů. Jeho cena je 5250 goldů a při koupi této položky dostanete ještě 21 samolepek na využití je v eventu. Máme tady pak KV5, uh, jedna z nejopancerovanějších osmiček, je to hodně podobné jako VK stovka teďka, akorát, že je to docela dost pohyblivý, má to 107 mm dělo, má to možnost dvou děl, má to možnost buď podobně jako IS6, buď děla, který má větší DPM a menší penetraci, nebo menší DPM a výrazně lepší penetraci tento stroj opravdu hodně vydrží, nedávno jsem ho stovkoval, docela mě bavil, on ačkoliv váží asi 150 tun, tak má extrémně silný motor, skoro 2000 koní a jeho maximálka je nějakých 35 nebo 40 km za hodinu, fakt porovně drandí. Když ve 40 zramujete třeba T44, nemáte problému dát za 600-700 ramem. Cena za opět 5250 goldů, 21 kru k tomu pokud nemáte KV5 a chcete ji rozhodně výhodná koupě. Pak tady CDC, CDCčko, CDCčko se nemusím představovat, tank několikrát se už objevil v obchodě, byl na něm i event, padal i z beden. Je to extrémně rychlej střední tank, který má nulový pancíř, je to teda francouz. Má 10 stupňů deprese, slušný dohled, krásný, dělal dobrou penetraci, takže vydělá kredity. A za cenu 5000 goldů je váš. K tomu jako bonus dostanete 20 tykrů do eventu. Jezva SH, to je stroj, který se za poslední rok objevil v obchodě hned několikrát. Byl to dřív eventový tank, ale jelikož už byl několikrát, tak už je e, dost levný. Je to sovětská hevina s věží vzadu, to znamená, že Playstyle je rozhodně side-scrap se silným vrchním plátem a docela silnou věží. Výhodou tohoto stroje je, že má 7 stupňů deprese děla, takže vás nezastaví každý blbej horizon nebo kopeček. No, v celku slušný tank, za cenu 5000 goldů je váš k tomu 20 stickerů. T3485 Rudy, nemusím jsem představovat e, sedmičkový sovětský nebo ruský metko. E, T34, podvozek T3485, dělo T43, super DPM, dobrá pohyblivost hezky vydělává a máme ho tady za nádhernou cenu 3250 goldů a k tomu 13 tykrů. Toto je pravděpodobně asi nejvýhodnější koupě z celého tohohle balíčku, protože ten stroj je fakt brutální. Dobře obrněný VK4503 neboli Tiger 3, německá sedmičková hevina. Je to vlastně, vlastně první, první koncept podvozku Tigra 2 s Svěží z dílny Ferdinanda Porscheho Je to sedmička Disponuje to stejným dělem jako Tiger nebo Tiger P Stroj má docela slušný pancíř Ovšem proti osmičkám se to nedá měřit Ale proti šestkám a sedmičkám Dokáže podržet Dělo je přesné, Dělo má výborné PMK Stroj je sám o sobě hodně pohyblivej Uh, má slušnou depresi, nepletli se 8 stupňů a vydělá i nějaký ten kredit. A za cenu 3500 Goldů mít tank, který nemá úplně každý, uh, se rozhodně vyplatí. K tomu dostanete ještě 14 stickerů. Uh, máme tady pak STRV 74A2, uh, což je švédský tank. Uh, ve hře to je ovšem tank hybridního národa, protože ve hře zatím nejsou švédové. Ano, říkám zatím, protože na rok 2019 se plánuje možná, neměl bych říkat, nějaká švédská linie v těch trí Emilové a tak. Je to stroj, který byl vlastně poprvé k dispozici, myslím si, že na Vánoce 2016. Ten stroj už byl moc krát ke a disponuje vlastně zásobníkem, je to šestkový metko, disponuje zásobníkem. Uh, Mám si, že má 2,5 sekundy mezi rána a je dosa pohyblivý. Stroj je to overall fakt dobrý, hlavně za tu cenu 1750 goldů, to je úplně vsměšen. Uh, v podstatě, když si koupíte tadyhle ty dva balíčky, což je 25 a takže za 75 korun budete mít uh, šestkový easterwečko, což si myslím, že je fakt krásný. Uh, Zakoupíte-li si ho dostanete k tomu ještě 7 stickerů. Uh, a pak tady máme uh, za za stikry ještě nakoupitelných 7 dní prémiového účtu. Za 7 stikrů a 24 hodin neboli den prémiového účtu za uh, jeden sticker. To znamená, že uh, to znamená, že pokud potřebujete akutně prémko a nepotřebujete nic uh, z tohoto eventu, případně jste to nakoupili tolik, že vám ještě budou přebývat stikry. Uh, tak se to dá utratit v tom prémiovém účtu a můžete si prodloužit svoje prémko. Nic dalšího nového v obchodě není, uh, v balíčkách taky nic, takže uh, já si myslím, že bychom toto video uh, mohli pomalu zakončit, mám pocit, že jsem schrnul všechny důležité věci. Ještě pozor, pozor, zapomněl jsem na jednu věc. Uh, 23. ve 13 hodin, nepletuli se, jo, ve 13 hodin, začínají e, přes víkend, to znamená, že v pátek budou dva resety, sobota dva resety, neděle dva resety a v pondělí to končí, takže budete mít tři dny e, čtyřnásobky. To znamená, že pokud chcete nafarmit opravdu nějaký brutální počty fríček, tak na čtyřnásobky si nezapomeňte zapnout boostry na volné zkušenosti, ideálně ty největší, ovšem modrý stačí a budete schopni vydělávat stylem 1500 až 2000 volných zkušeností e, za bitvu. To znamená, že pokud dáte třeba menší tryhard, nebudete mít problém dát kolem 100 až 200 tisíc volných zkušeností za tři e, za dny. Mám to odzkoušen, jde to. E, pro mě to znamená, že já už mám nyní 976 tisíc poctivě nažděných fríček tohle jsou fríčka, který jsem si všechny poctivě najezdil uh, v, v tu dobu, kdy už jsem měl všechny desítky a neměl jsem ve hře co zkoumat. A díky těm čtyřnásobkům poprvé za svou odbys kariéru hitnu poctivě nažděný milion fríček. Takže to pro mě bude takový milestone. Takže co by ne. Takže čtyřnásobky rozhodně je využijte. Na přexpeň tanku, na unstock tanku nebo něco takového. Tak jo, Uh, já děkuji, že jste shledli toto video až sem, uh, 20 minutový video, nicméně uh, myslím si, že se vám dosti detailně schrnul vše potřebný, co potřebujete o tomto eventu vědět. Uh, když tak mi dejte dolů do komentářů, ještě, jestli se chcete na něco zeptat, můžete se zeptat právě v koment sekci. Nezapomeňte dát like tomuto videu, líbilo li se vám, uh, můžete taky sdílet toto video, aby ho vidělo co nejvíce lidí a co nejvíce lidí využilo těchto fantastických slev. Nezapomeňte odebírat můj kanál, aby vám neunikla další videa z mé tvorby. Taky nezapomeňte kliknout na malý zvoneček vedle tlačítka odebírat, aby vám přišla notifikace, kdykoliv začnu streamovat nebo nahodím nové video. Omluvte za můj hlas, ale jsem docela hodně nachcípaný, takže prostě chřipky a záněty horních cest a takovéhle věci, je to paráda. Je, mě už nezbývá nic jiného, než vám ještě jednou poděkovat za sledování a popřát vám příjemný zbytek černýho pátku. Mějte se moc hezky a ahoj.